Toto je 10. výroční akce taktického setkání v hotelu Aria. Jsem moc rád, že opět jsme mohli tuto akci uspořádat a představit zákazníkům novinky v našem portfoliu a novinky u vendorů, které nabízíme. V letošním roce jsme měli možnost návštěvníkům představit v podstatě krátký průřez historií naší platformy, našeho produktu. Tématem bylo jedna krátké demo, které ukazovalo používání AI pomocníka pro hloubkové vyšetřování incidentu. Tam jsme měli možnost vidět vlastně skutečnou útočnou skupinu a to, jakým způsobem lidé, kteří s tou platformou pracují, mohou efektivně zasáhnout proti tomu, co ta skupina dělá. No a v těch věcech, které mířily víc do budoucnosti, tam jsme představili, co zhruba během nějakých 6-12 měsíců bude vlastně pomáhat zpracovávat velké objemy dat tím směrem, který chceme všichni, to znamená méně práce a více bezpečnosti. Tento rok jsme si připravili specifická nasazení Nutanixu. Jedná se o virtuální desktopy pomocí Nutanix Frame a kontejnerové nasazení pomocí Nutanix Kubernetes Platform. Musím říct, že Nutanix přišel s revolučním řešením, které je velmi jednoduché, velmi snadno se nasazuje a přitom je robustní a velmi vhodné pro enterprise zákazníky. Nutanix Kubernetes Platform se specializuje na řízení klastrů Kubernetu, ale zároveň dokáže řídit veškerou vaši infrastrukturu postavenou na Nutanixu. Zjednodušuje správu daným administrátorům, snižuje to náklady na provoz celé infrastruktury a hlavně na lidské zdroje. Já jsem se zaměřil ve své prezentaci na to, jak ochránit data, ať už cloudu nebo v on-premu, pomocí šifrování nebo tokenizace a letmo krátce jsme diskutovali i téma postkvantové kryptografie a ne co nám mohou zkazit v ochraně dat, pokud přijdou kvantové počítače. Zároveň jsme diskutovali i důležitost zařízení, kterým se říká Hardware Security Module, to znamená, na co potřebuju vlastně nějakou jinou bednu, oproti tomu, když mám klasický počítač, na kterém můžu vygenerovat kryptografický algoritmus nebo nějakou šifru, proč potřebuju Hardware Security Module. V této prezentaci jsme se věnovali tomu, jak jsme implementovali technologie Palo Alto Networks v jedné z největších českých nemocnic, ať už se jedná o různé IT či IoT systémy, například rentgeny, magnetické rezonance, různé analyzátory a podobně. Vlastně jsme tady sdělili, jakým způsobem může nemocnice velmi efektivně, jednoduše a s velmi nízkým nárokem na administrátorskou správu správně řešit kybernetickou bezpečnost i dle požadavků kybernetického zákona. My jsme implementovali Cortex XDR a firewall od Palo Alta a v podstatě jsme s ním velice spokojeni, protože nám to přesně splňuje požadavky toho, co potřebujeme vidět na naší síti a jak ji potřebujeme ochránit. Máme vyšší kontrolu nad provozem, máme podrobnější logy, větší možnost zpracovávat bezpečnostní incidenty a vlastně do hloubky vyšetřovat průběh toho incidentu a to nám předcházející technologie v téhle šíři vlastně nedokázala poskytnout. A dovoluji si se pochlubit, že jsme se stali největším partnerem Palo Alto Networks v České republice za loňský fiskální rok. Na této akci se mi líbí, že jsem se dozvěděl vlastně nové věci, které mě rozšíří můj obzor. Akci hodnotím jako velice přínosnou pro mě. Dneska naše hosty čeká degustace šampaňských vín a ochutnají nejikoničtější víno planety a budeme mít hezké srovnání rozdílu mezi krémantem a mezi šampaňským a ochutnáme taky něco netradičního, jako je Petnat neboli Pétillant Naturel. Doufám, že toto setkání opět splnilo vaše očekávání a těším se, že se potkáme zase u nějaké další akce, ať už zde v hotelu Aria, nebo někde jinde, nebo nějaké společenské události třeba v divadle.